Tak co jste no, dobrý? Takže troufneš si, projedl jsem. Tak dá, tady máš kameru a budeš točit. Jo, a uvidíš, že já nejsem žádný amatér, ty Suško. Sám jsi viděl, jak se to kejvalo. Nebo půjdeš se něco vyhnout. Co? Tamhle do aspointu. Na kopeček, já mezi ti dojedu. Dobrý. A ten plyn vůbec necítím, ne? No. A ono hned jak na to trošku dupneš, tak prostě to vypadá, že to turuje max. Co? Jasný, jo? Ne, ale jsem nikdy. Já taky, ale ne u Aze. Já taky, ale ne u Aze. Jdeme dál. Natáčíš furt? To si kur. Co si dát? Je tam něco bude vidět? Nevím. Já tam evidentně vidět, co to má. To víš? Uh-oh. Tam to dál nejde? Myslím, že ne. Dobre.